Rock Palác Rádia Šumava. Příjemný Big Beatový večer v novém roce na frekvencích Rádia Šumava vám od mikrofonu přeje Marek Kupka. A samozřejmě možná už jste zaregistrovali, že na stáncích je nové číslo největšího československého rockového magazínu Spark. Takže jak už je tradicí, zavolal jsem jeho šéfredaktorovi Karlu Barčerákovi. Ahoj Karle. Všechny posluchače pořadu Rock Palác zdraví. Karel Barčerák, mám před sebou aktuální číslo magazínu Spark, první letošní, to znamená lednové, na titulní stránce Iron Maiden. Kapela sice nevydává v těchto dnech žádný nové album, ale pouze single Different World ke své poslední studiové desce. Nicméně my jsme o Iron Maiden, jak už se začíná mluvit hodně nahlas o jejich koncertu v České republice, nikdy nepsali v tom smyslu, že bychom šli po tématech některých jejich skladeb. A já si myslím, že ty témata jsou dost zásadní, a proto jsme tentokrát k tomu přistoupili. Postavili jsme na tom hlavní článek. Myslím si, že je velice zajímavý pro fanoušky. Pro spoustu fanoušků Iron Maiden to bude nějaké doplnění té celkové mozaiky, kterou si oni o té kapele staví. Pro ty, kteří Iron Maiden sledují zpovzdálí, to může být taková zajímavá sonda vlastně do těch jejich textů. Jinak z těch dalších zásadních věcí, co se týká rozhovoru. Deftones, Tristania, Gravedigger, Flotsam and Jetsam, také Meshuggah, skupina Thunder, i s nimi jsme mluvili, budou hrát zanedlouho v Praze. Harley, Solitude Eternus a to jsou takové ty opravdu nejzásadnější velké rozhovory. V rubrikách bych určitě chtěl upozornit na Deep Look Inside se zpěvákem Cradle of Filth, taková ta sonda do jeho duše v rokových Mohikánech, kytarista Children of Bodom Alexi Laiho. V Galerii Titánu Joe Satriani. A v ušním průplachu tentokrát zpěvák skupiny Doggy Dog. Co se týká samotných plakátů v Innovation Sparku, tak přinášíme tak jako každý rok kalendář, tentokrát s motivem skupiny Kiss a rovněž plakát skupiny Rage, protože jak víte, nebo jak ví mnoho fanoušků heavy metalu, tak od kapely odešel americký bubeník Mike Terana, s ním přinášíme rovněž rozhovor v rubrice Aktuál a my jsme pojeli ten plakát Rage v podstatě historicky, protože je na něm kapela, která spolu hrála nějaké to období a v podstatě období, které bylo v kariéře nejúspěšnější. Tak na tohle všechno se můžete v novém čísle Sparku těšit. A hned z kraje roku začneme opravdu rockovým rockpalácem, a to Made in CZ. Hned na úvod si dáme něco z naší temné klasiky, dnes už neexistující legendární Master's Hammer. Jak to vypadá, tak reunionu této legendy se asi opravdu nedočkáme. Zapálili jsme onen svět. Klip, který vysílala dokonce tehdejší Česká televize. We'll be right back.
Rock Palác Rádia Šumava. Současní Twister Sister Illegal, tak to jsou muzikanti, kteří obklopovali kdysi Inu. Pod tímto jménem se ukrývala ségra Jirky Urbanosa Rakajinu, Jiřina Urbanová. Ina a Ring a Karlín. Palác Rádia Šumava. To nejlepší z rockové hudby. Hezky česky, tak to je nová kapela, která vznikla na torzu starých Pirilo z Moravy. Kapela sází na silné poprokové melodie. Hezky česky a Máš cizí oči. Co myslíš, nesmíš to tak brát.
se může stát. Nebuď smutná, pochopíš to taky. Máš cizí oči, vím, stále žou. Už se neotočím, znám cestu svou. Čím znám cestu svou. Rádia Šumava. Cover verze, tak to je zaručený úspěch pro zábavové kapely, jaké třeba Hřemen, Motus nebo Sára. První dvě jmenované už jsem v minulých rokpalácích hrál, takže si dnes dáme Sáru a Mladá vládne noc. Pokud vám bude melodie připadat známá, tak máte pravdu, jde o předělávku slavných Slade. Yeah!
Palác Rádia Šumava. To nejlepší z rockové hudby. U těch známých a po zábavách profláknutých melodií zůstaneme a s tím souvisí i moje dnešní soutěžní otázka. Krkonošská kapela Alibi Rock si vypůjčila pro svůj text Doom Hrůzy melodie od amerických veteránů, takže otázka zní, jak se jmenuje kapela, která zpívá v originále Doom Hrůzy od Alibi Rock? Palác vám přináší největší československý rockový magazín Spark. Na troskách starých bimetal z Jablonečku nad Jizerou vznikla kapela TVH. Kapela dnes již neexistuje, jejich Big B s humornými a ironickými texty se silně zapsal pod kůži. TVH a chleba. Chtěl, jo, taky pej. Stoup jsem si do fronty, jo, to vám byla mela. Na jedný noze
tři hodiny. Hned za mnou stála sousedka byla, šla koupit tři čtvrtě kila koniny. Charita akce, zadarmo chleba, tisíce lidí, nejsem tu sám. Natrhlý ucho, pohořelý fouci, z rozbitý vejlohy samej šrám. Zlomená ruka a zuby venku, vypíchlý oko na trénách těnku. Bolavá hlava, krev z nosu, do břicha rána, hodil jsem kosu. Bla, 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 bla. Když jsem se vracel včera z krámu domů, bylo tak kolem půl noci. Urval jsem čtyři pochníky chleba, vyhledal stanici první pomoci. Čtyři tržví a dvě bodný rány, také mě někdo skalpoval. Po zádech, jak když mě tahaly prány, sotva jsem život zachoval. Domů, tak jsem toho plný kecky měl. U batě dávali zadarmo boty, to víte, že jsem taky jedny chtěl. Stup jsem si do fronty a to jsem neměl dělat. Přijeli Antony a taky vodní děla. Dali nám sprchu do aut, nadspali, že jsme rozbili vejlohu, brali si sami. Charita akce, zadarmo chleba, tisíce lidí, nejsem tu sám. Natrhlý ucho, pohořelý fousy, z rozbitý vejlohy samý šrám. Zlomená ruka a zuby venku, vypíchlý oko na trénách těnku. Bolavá hlava, krev z nosu, do břicha rána, hodil jsem kosu. Bla, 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 bla. Palác Rádia Šumava. To nejlepší z rockové hudby. Na silné texty s humorným obsahem sází kapela okolí Jirky Henicha, která se říká Dragon a pochází z Lanškrouna. Pánové, berte tenhle song jako návod k životu. Neber si škaredou a dragon. Neber si škaredou, budeš na ní sám. Hezký ti zas předvedou, že krása je jen tam. Hezkou nebo škaredou neporadím vám. Nejlepší je asi zůstat sám. Ti říkám, neber si škaredou, buďteš na ní sám. Hezký ti zas předvedou, že krása je jen plám. Hezkou nebo škaredou neporadím vám. Nejlepší je asi zůstat sám. Jedno má rád holky, jinej zase dolky, rychlý koně, silný auta, stromy ovocní. Někdo je rád pod peřinou, dneska s tou a zítra s jinou, hlavně jen, když nejsme nemocní. Jeden má rád blondýnky, druhej třeba zrsky,
dlouhonohý, prsatý, hod každý chce to svý. Jedna tak chce trochu lásky, druhá peníz mrzký, když tě chytí, vždycky je pustí. Ti říkám, neber si škaredou, budeš na ní sám, hezký ti zas předvedou, že krása je jen plán. Hezkou nebo škaredou neporadím vám, nejlepší je asi zůstat sám. Ti říkám, neber si škaredou, budeš na ní sám, hezký ti zas předvedou, že krása je jen plán. Hezkou nebo škaredou neporadím vám, nejlepší je asi zůstat sám. Co dva se chlapče narodíš, už se to kolem střídá, každá zkouší různý triky, jak získat tvůj cit. Tahle má něco do sebe a tahle to je třída, na co myslí, to hned musí být. Ti říkám, neber si škaredou, budeš na ní sám, hezký ti zas předvedou, že krása je jen plán. Hezkou nebo škaredou neporadím vám, nejlepší je asi zůstat sám. Když se koukáš do zrcadla, musíš se jen pochválit, jen ti trochu brada spadla, jinak chlapec, jak má být. Trocha vůně, trocha krému, pak si můžeš vybírat, jenom pozor, koukej nepřevrat. Ti říkám, neber si škaredou, budeš na ní sám, hezký ti zas předvedou, že krása je jen plán. Hezkou nebo škaredou neporadím vám, nejlepší je asi zůstat sám. Ti říkám, neber si škaredou, budeš na ní sám, hezký ti zas předvedou, že krása je jen plán. Hezkou nebo škaredou neporadím vám, nejlepší je asi zůstat sám. Rock Palác Rádia Šumava. To nejlepší z rockové hudby. Komunální odpad můžete živě vidět v Plzni 20. ledna. Dnes si zahrajeme z posledního alba skladbu Vrah, na kterou kapela chystá klip. Co ještě včera chtěla mít, tak
tak si mě teda vemte, já už stejně nechci žít. Ten chlapec v Talaruze, ten kluk je pro mě vrát. Rádia Šumava. To nejlepší z rockové hudby. Radek Řezníček s kapelou Epita vydali v roce 2005 CD s názvem Piraňa a vy uslyšíte titulní skladbu Dobyvatelé nebes. Thank you.
Palác, Rádia Šumava. Nadějný rozjezd a veliký úspěch na počátku měli Science Fiction z Prahy. Bohužel kapela se rozpadla při přípravě druhého alba, ze kterého zbyla jen skladba Ingrid. Já vám teď pustím Cherokee.
Rock Palác Rádia Šumava. To nejlepší z rockové hudby. Jihlava není městem pouze známého 13. století, ale i rockové kapely Viagra. Teď to bude průvodce říší snů. Rádia Šumava. To nejlepší z rockové hudby. Novel Feeling jsou crossover metalová kapela využívající ženský, operní a popový zpěv. V její hudbě můžete krom metalových a rockových pasáží najít prvky exotické, klasické, bluesové či popové muziky. Kapela vznikla na podzim v roce 2005. Překladu název Novel Feeling znamená nezvyk nebo něco neobvyklého. Myslí se tím především způsob práce kapely. Jelikož zpěvačka Pavlína pochází z Orlických hor a zbytek kapely působí v Blansku, tak tvoří na základě internetové komunikace. Poprvé se viděli až na natáčení prvního dema nazvaného Tears v nahrávacím studiu George Lukase, jinak Jirky Lukáška v Brně. Na prvotině kapelu demy Tears najdete skladby různého ražení, což odpovídá označení kapely crossover. Z téhle až pozoruhodně vyzrálé prvotiny vám nabízím Cantate Domino.
Palác vám přináší největší československý rockový magazín Spark. A dnes se s vámi rozloučím s kapelou Ketchup. Ta nedávno vydala své první DVD a taky CDčko s názvem Ketchup Live a z toho tu teď mám povaleče. A abych nezapomněl, tak dnes soutěžíte o CDčko a DVD Ketchupu a taky o CDčko kapely Novel Feeling. Tak to je pro dnešek všechno. Připomenu jen mail rockpalac@radioshumava.cz. Od mikrofonu se loučí Marek Kupka a těším se zase za týden. Radio Šumava.